Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa. Je tu 12. díl z hry Shakes and Fidget a začneme trošku netradičně, protože jsem si pro vás připravil ten timelapse, který byste měli vidět teďkonc. Já vám ho sem hodím a potom bude ještě další vlastně díl, ten 12. pokračovat tím, jak budeme sundávat podzemí a všechno. Takže si teď užijte timelapse a uvidíme se po něm, je to nějakých 5-6 minutek, je to hodně zrychlený, protože jsem to klikal asi 20 minut a doufám, že si to užijete, hodím k tomu nějakou super písničku, která už možná teď startuje a užívejte si to, díky za sledování a ohlásím se potom. Takže máme po timelapsu, doufám, že se vám líbil.
byl pro mě hodně náročný, protože jsem si k tomu nevzal ani telefon, nic, takže písničku ještě nevím, jakou jsem tam dal, to ještě domyslím, až to budu stříhat nějakou akorát, aby se tam vyšla, nechci kouskovat úplně 2 písničky. No, a jelikož jsem si staty vylepšil na některých postavách fakt hodně, tak si myslím, že by dneska mohli popadat i nějaký podzemka. Počkejte, já si tam trošku stiším. Tak, aby mi to tady neřvalo. Tak, výborně. Takže, začneme pospátku dneska, ať je to trošku změna, takže V9. Jo, jasně, dáme si úkola, nemůžeme do arény, nic, to je výborný. Jo, ještě do toho můžou začít houkat policajti v pohodě, nebo co to je, dobrý. No paráda, už nám padají, tak to je super, takže podzemí bych doufal, že padne taky kolikátka jsme leveli 27. Vezmu pevnost. Tak, seberu a něco bych měl vylepšit, asi tohle, ať je to co nejlepší. Tak. A jdem se podívat na podzemí. Koho pak tu máme? Kostěný vážník, no ty jdeš dolů, kámo, ty jdeš dolů, to ani neskoušej. Epic, Epic, máme. Jaký máme my? No, abych řekl, že tohle by se možná mohlo vyplatit, i když už to zase bude hraniční s... no, to nevím, to spíš... Tohle nevyklikám. Já si to nechám takhle. Prodám tohle. Prodám i tohle. Asi nejspíš. Tak. A jdeme dál. Ty bodky teda použiju, když to bude lepší. No jo, mistr Voodoo. Tak co, kámo, co mi povíš dneska? Já jsem se na to připravil poměrně slušně, takže myslím, že seš dole. Paráda. Co pak přišlo nám něco lepšího, než máme? Síla inteligence, no to rozhodně, takže prodáme, paráda, máme další podzemko dolů. A masitý golem. Ty už budeš těžší oříšek pro mě teda, no, mnohem těžší, takže tady to nebudeme zkoušet ani vůbec. A jdeme sem, takže kostlivec, ty jdeš dolů, viď? Nejdeš dolů, jo, tak počkej, co staty? Máš horší staty jak já, to byla náhoda, ne? Počkej, ty mě jako fakt takhle sondáš, jo? No proto už jsem salak. 31. A tohle ani zkoušet nebudu, nechám si poslední hubku. Tohle je 21, tohle je 31, takže určitě beru. Tak, super. A máme to i na drahokam, což je dobře, protože se aspoň budeme moct hodit drahokam do toho a budeme zase lepší. Takže, to je z V9 všechno. Jdeme na V6, kde teda podzemí nebudou. Jenom hodíme takhle quest a arénu. A je to taková moje možná trošku naivní věc, prostě, že pokud budu mít 100 odběratelů, tak opravdu udělám, za prvé udělám speciál na to, jak tady budu klikat ty podzemí. A hodím si sem nějakých 125 hub, abych to proklikal co nejvíc. A za druhý udělám určitě soutěž o nějakou postavu, kterou koupím nebo ji získám nějakým způsobem, že ji najdu ve svých e-mailech, protože mi věřte, že já těch postav mám opravdu hodně. Začínal jsem tam na S3, jsem měl asi 6 nebo 7 postav, takže já si myslím, že ty tam určitě ještě jsou, jenom od nich najít e-maily, což nebude zase takový problém, protože budou zapamatovaný. Takže pokud tady bude 100 odběratelů, tak máte u mě soutěž o postavy, kterou může vyhrát opravdu každý, možná i o 2 postavy. Nad level 100, určitě nad level 100. A speciál na klikání tady podzemek. Takže určitě mě podpořte, jestli chcete, abyste mohli mít možnost vyhrát nějakou superovou postavu, nebo abyste tady měli další skvělý díl na klikání hodně podzemí, protože si myslím, že by vás to mohlo hodně bavit. Tak jdem na S23, kde jsem to teda vyklikal docela málo, čekal jsem víc. Akorát, že tady je těch peněz už jako fakt na to vylepšení 10 milionů nebo kolik, to už jsme se dostali na maximum, tady ještě kousek. Takže to je dobře. Tak, no, bylo horší peklo tam ty jedny, ale pravda je, že nějakých 18-19 minut jsem to snad klikal, vy to budete mít tak zrychlený, že to bude snad jenom 5 nebo kolik, takže
Budete to mít takový hodně rychlý, no ale furt lepší než zatěžovat ten díl takhle jakoby zbytečně v uvozovkách dlouhým videem, protože to byl fakt strašný. Dal jsem to úplně na maximum zrychlení, tak snad se to bude líbit, no. Pohodlný medvěd, kámo, ale ty jdeš dolů, a ti to říkám normálně. No tak poslední houba, pojď. Teď padneš. Tak prej ne. Nevadí, koukneme ještě z Bodejka čarák. No a je tu ještě další téma, který chci probrat, a to je, že se blíží prázdniny a já tu prvních 14 dní nebudu, víceméně, a pak už bych tu měl být furt, nebo 14 dní, tak nějak odjedu nějakého toho prvního, druhého a vrátím se tak 9. 10. Takže bude pauzička, hodím to určitě i na Twitter, takže pokud mě tam sledujete, tak budete vědět, o co jde. A no, abyste prostě věděli, že nebudou videa z důvodu toho, že prostě jedeme s rodičema na dovolenou a nebudu tam mít možnost nějakým způsobem házet videa na internet nebo takhle, a hlavně ani bych je neměl jak natáčet, takže tady tohleto video vydám určitě dneska. Paráda, drak ten odpadnu, já už to omluvím, to si uložím ten souboj a pak se na podívám. A jsme u bose. Takže zkusíme ještě bose. No, dáme mu 2 hubky. Ale prostě no nazdar, s drahokamem, paráda. Prostě, že ty videa budu vydávat až od nějakého 10. 11. Takže nebojte se, určitě jsem nepřestal, ale prostě musím jít na dovolenou a nemám to jak jinak vynahradit. A o to, počkat, toho mi hodí 50, co? To je blbý docela. No co, tak máme ještě díl se splachováním, ne? No jo, aby toho nebylo málo, takže. Jsem rád, že to podzemí padlo, protože se budeme moct potom vrhnout na ten cirkus. A prostě se omlouvám za to, že nebudou vycházet videa, tohle bude poslední video a pak vyjde asi tak za 10-12 dní, asi. Protože prostě budu pryč. Možná pošlu nějaký fotky, hodím je na Twitter nebo tak. A nepatnáme pik, takže škoda. To jsem trošku zklamaný, ale nevadí. Tak, a jelikož to je ještě na drahokam, tak bychom si tam mohli hodit drahokam, jestli nám nějaký zrovna padnul. Si tady dám, ne, tohle ne, dám si hledat drahokam. Tak, a co nám padlo za drahokam? Padla nám tahle úplně na prd. Tak to ne. Ještě doufám, že ten díl nebude mít zase půl hodiny. Trochu to musím zrychlit, protože to by fakt mohlo mít půl hodinky a to nechci úplně. To by vás asi ani nebavilo. No a teď. Kdo dokouká ten díl až do tohohle místa, tak já dám komentář, palec nahoru, tak kdo ho dokouká, tak mi tam hoďte like, ať vidím, jestli to sledujete takhle hodně, nebo jenom tak chvílema, nebo jenom kousky a pak nic. To mě hodně zajímá, protože jestli mám třeba dělat kratší videa, nebo jsou dlouhý, nebo naopak delší videa, to by mě zajímalo, tak mi to určitě napište do komentáře, protože je to pro vás ty videa, nedělám to pro sebe, dělám to pro vás. A chci, aby se vám to co nejvíc líbilo, takže tak. Proto to říkám. Tak. Tohle prodáme. Štěním arénu a můžeme mít dál. Tak, pojď. No, tak to jsme dál teda. Nic moc dneska souboj. Tak, poslední S3, kde jsem taky docela slušně klikal. Tak. Hodím. No tak já se nemůžu rozhodnout, který. Tenhle. Tak. Máme plný inventář, takže asi hádám, že budeme krmit mazlíčky. Jo. Zase jsem je trošku zvednul nahoru za tu dobu, co nebylo video nějaký ty 3-4 dny. Takže prostě tak. Hop. Hop. Je konec školy. Můžete mi napsat, jaký budete mít vysvědčení, kdo to sleduje. Dneska jsem měl být sice ve škole, ale nejsem, protože tam stejně nic neděláme a šel bych stejně tohle dobou domů, takže je to asi úplně jedno.
Tak, tady mě zajímá trošku to podzemko, protože tady jsem vyklikal ty staty podle mě aspoň o takových 500, možná. Nejsem si úplně jistý. Si to nevybavu, na to jsem to začal před 10-12 minutama, tak si to nevybavu úplně. Ale OK. No tak, tady nemáme šanci. Tak zkusíme tohle. Dám tomu pár hub a to bude pro tohle díl všechno, no. Tak co ty padneš, viď? To cítím, prostě nazdar, ty seš dole, to o tom se ani nemusím bavit. Cože? Cože? Tak to teda pozor, medvěde. No, tak to asi nebudu trápit, ani ty houby. Ten nechce jít dolů. Tak zkusím ještě hodit jednu sem. Co to udělá? Tak ještě preventivní. Ne, takže to není nic. No, dáme arénu a to bude pro tenhle díl úplně všechno. Takže pokud jste dokoukali ten díl až úplně do konce, tak mi tam hoďte ten like na první příspěvek, který tam dám, bude to většinou Y prostě v závorce, jako palec nahoru. Takže pokud jste to dokoukali až sem, hoďte tam like, určitě napište, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, jestli mám mít kratší nebo delší videa a ohodnoťte ten timelapse, jestli se mi povede nebo ne, jestli je k tomu dobrá písnička a sdílejte, protože ty soutěže a speciální videa si myslím, že určitě budou něco mít, takže doufám, že se vám tenhle díl líbil. Jste super, že mě takhle podporujete a doufám, že se moje videa budou jenom šířit a jenom šířit. Díky za všechno, mějte se co nejlíp a adios.